přátelé, v hloubce srdce, v hloubce života a v hloubce kráse vás zdravím. Dnes se tady vidíme v kráse vědomí Horus, světlo v nás. A určitě nás spolu čekají další díly, ale teď se spolu ponoříme do té krásné podstaty tohoto vědomí. Víte, jsme více skutečně tou radostnou bytostí než neradostnou. Jsme více šťastnější bytostí než nešťastnou. Jsme více duchovní bytostí než neduchovní. Jsme více vědomým než tím tělem. A jsme více energií ve své podstatě než tou tělesností. A toto staroegyptské vědomí je vlastně samotným novým vědomím. Neustále se upgradeuje do našich cest a je to výjimečné vědomí, je to takový předkristovský stav a je zcela jinak uspořádán a je to stav osvícenosti. Je to Horusovo vědomí, které nás táhne napříč životy a osudy a zároveň z nás vytahuje jaksi to maximum toho osvícení, maximum té cesty. Abychom pochopili, že jsme výjimečné božské bytosti, tak se pojďte se mnou ponořit do tohoto výjimečného horusovského vědomí. Ano, je to stav vědomí, je to stav bytí. Jsou různé úrovně tohoto vědomí a toto vědomí je velice staré, však zároveň velice nové a je stále aktuální. A vede nás samotnými hlubokými osvíceními ke skutečné probuzené cestě života. Tedy toto vědomí nás vede k plnému osvíceneckému stavu. Chtěl bych říct, že mnoho životů, tak jak dneska se tady vidíme opět na obrazovce, slouží, má cesta těm duchovním proudům. A mnoho cest jsem právě prožil jako živá bytost, jako živá duše a živý duch právě v Egyptě. A mně jsou tyhle ty obřady vlastně tak blízké, že jsem se vůbec tenhle život ani nemusel učit. Spíš jak si jsem je vytáhnul z obsahu a formy té duše. A v Egyptě právě v mnoha těch chrámech jsme čerpali tyto vědomí, to znamená, jak si další životy přesunout toto vědomí. Je to trénování ve své podstatě té duše a uchování co nejvyšších substancí a částeček světla, aby ten přechod další byl vědomější. A já, když jsem přišel na tenhle svět, tak už jsem to měl trošku všechno jiný a říkal jsem si sám, že jsem tady v té České republice fakt jako poprvý, protože jsem mnoho těch životů přenášel spíš těch staroegyptských zemích a buddhistických zemích a tak dále, ale ve své podstatě prošel jsem jako duše ve své podstatě mnoho směrů, ale ten Egypt samozřejmě ve mně dříme hodně silně a nejenom Egypt, ale ve své podstatě má duše, to zkoumá ze všech stran a uvědomuju si, jak je důležitá ta cesta, že skutečně duchovní cesta není žádný klišé, je nám samozřejmě jenom předkládána nějaká materialistická hodnota, že prostě máme tady nějaký jenom vědecký opodstatnění, ale nevěřme už na ty zázraky a na všechno už máme nějaký jaksi škatulky a tak dále a přesto jako tam, kde končí tato část, jaksi pragmatická, materialistická, začíná skutečně cesta zázraků. A jenom čemu přilnete ve své podstatě tom životě a jestli pochopíte, že už jste dávno duchovní bytosti, jenom třeba
ještě nevědomí, protože všichni jsme ve své podstatě prvotně byli nehmotní a pak jsme se jako zhmotnili do toho tělíčka prostě, a který se formuje. Takže skutečně všichni jsme víceméně duchovní bytosti na cestě, záleží, kam posuneme ve své podstatě ty naše cesty. Vědomí Horus je jedno z těch vědomí a je to výjimečný chrám, kde už opravdu člověk se pohyboval ve stavech absolutní lehkosti, absolutních stavů osvícení a skutečně jaksi zde jsme používali to vědomí. A já mám to štěstí, že jak jsem ten badatel toho srdce a vibrací ve své podstatě toho srdce, vibrací duše a ducha, takže už nezapomínám ve své podstatě ty cesty a vědomě si je přenáším. Proto vždycky je to šok ze začátku pro to tělo, protože mu tam ve své podstatě jenom naleju to, co v sobě mám. Takže se jako kdyby ta osobnost, která je formovaná za toho života, tak se tam jakoby otevírá ta duša, jenom to chce vždycky jako skoncentrovat a sladit, ale to jsme všechno ve své podstatě v tom Egyptě dělali a tam jsem sloužil několik životů, proto pro mě přirozenost a předávání ve své podstatě těchto energií, zasvěcovali jsme stavy těmto vlastně vědomím a samozřejmě i těm nejvyšším stavům. Pojďme se tedy spolu, posílám vám tam to vědomí Horus, vědomí, ucitte se mnou ten vánek, ten duchovní vánek toho vyššího stavu. Horusovo vědomí je zcela jiné, zcela jiné, než to kristovské, které známe. Ale obě dvě jsou velice důležité, protože tím, jak procházíme různé vědomí absolutnímu tomu božství, tak ve své podstatě v nás vzniká skutečně jakoby praxe, nejenom ta duchovní, praktická, ale zjišťujeme své osudové klíče, kam máme směrovat, co máme dělat. A Horus je takovýto vědomí, který táhne náš život skutečně k tomu osvícení. Abychom zvítězili ve své podstatě nad těma vlastníma neduhama a zároveň viděli ten svůj život z mnohem větší perspektivy. Tedy propůjčuje nám v tom vědomí jaksi nadsmyslové věci. Někdy záleží, v jakém stupni se nacházíme. Já třeba předávám tyto zasvěcení v těch staroegyptských cestách, protože oni otevírají toho mimořádný vědomí, tu mimořenou cestu. A řekněme, je to stav samozřejmě jako uzdravování na všech těch úrovních, protože množství lidí má problémy psychický, duševní, tělesný a opravdu jako není to klišé, ale být v životě šťastný, pochopit svoji podstatu, dosáhnout životní harmonie, to není nic vlastně špatného, protože to ve své podstatě učí i medicína, že srovnanost toho těla, té duše a psychiky je velice důležitá. A ano, to je ale to sebepoznávání, sebepráce. A samozřejmě my jsme tím, jak jsme více pilulkoví a tak dále a ztrácíme se v našich životech a zapomínáme, že to duchovno nás vrací do nějaké rovnováhy, že nás to vnitřní sebepoznání a zastavit se nás vede do té rovnováhy. Takže to utíkání jaksi jenom do té materie a do pilulek a různých takových událostí a práce a honění se jaksi za svým osudem, který vůbec nemusí být tím osudem, protože Horus nám jasně říká, že my jsme dostali tento nástroj, který je plný chemických reakcí, pocitů, emocí, myšlenek. A vemte si, že Horusovo vědomí nás vede k té božské fázi. To znamená, i když někdo se učí hrát na nějaký nástroj, třeba na krásnou harfu, tak samozřejmě
než se naučí na ní hrát, aby to bylo melodický, tak ve své podstatě trénuje, aby jednou mohl vystoupit právě před tím publikem a zahrát ty nejkrásnější melodie, které rozvibrujou ve své podstatě toho člověka. A takhle je to i s tím, že když skutečně, jak si dostáváme to tělo, jako ta duše právě k tomu, abychom naplnili nejenom samotnou tu aktuální cestu, ale vlastně pochopili celý to spektrum našich životů, tak to tělo je tím nástrojem. A to tělo buď se vláčí tím životem a produkuje to ta mysl a v podstatě spíš si víc škodíme a zase tam zasejváme ty věci, protože ten nástroj se musí dobře používat. My ho můžeme taky zlikvidovat v té cestě, je to ta hmota, anebo ho prostě navýšit vlastně do té harmonie, do těch vibracích, do toho světla a tak dále. A k tomu já jsem říkal, že je složitý nástroj, protože je plný chemických reakcí. Je to vlastně stroj, který má množství pocitů, emocí a je potřeba z toho vyššího vývoje osvícenectví prostě umět začít tento nástroj mimořádně používat. A to jsou ty stavy osvícení. A takže to horusovo vědomí nás fokusově vede přímo jasně zaměřit tu pozornost právě na to, abychom dokázali třeba navýšit vibrace toho těla, aby jsme, protože tělo a mozek má rádo vysoké vibrace světla. A my jsme víc božské bytosti než ty nebožské. Jo? Akorát, že samozřejmě se v mnoha věcech limitujeme. Jsme víc nelimitující bytosti než limitující. Jsme víc neobyčejné bytosti než obyčejné. A já bych řekl, že on nás vede v té lásce, ale jaksi takovou, jaksi praxí a praktikováním od těch nejnižších stavů až po ty nejvyšší a samozřejmě vy různýma těma paprskama, které se ve vás ve své podstatě otevírají a zobrazujou. Čím více budete schopni pojmout toho vědomí, tím se ve své podstatě jak si rozzařujete a tím více ve své podstatě se stává vaše cesta vlastně mimořádně lehkou, mimořádně radostnou, protože ano, my jsme víc ty božské bytosti a neseme ve své podstatě semínka té božskosti, semínka toho osvícenectví těch malých osvícení až po ty nejvyšší. A toto je skutečně vědomý horus, které nás ale i vede, abychom dokázali, jak si správně používat ten tělesný nástroj, aby jsme byli schopní do něj přenášet ty nejvyšší substance světla, ale zároveň, aby ta duše skutečně dokázala translatovat skrze tu tělesnou cestu, protože může se zdát, že naše životy jsou jenom to naplnění jako těch rolí, ale ve své podstatě jedna zásadní je v nás. Více jsme přišli pro tu podstatu vnitřní, než pro tu vnější, tedy naplnění našich cest. A to je ve své podstatě v té duši. Takže důležitý je, aby ten signál, to jak se bavíme, když se někdo naučí krásně hrát na tu harfu, tu melodii, aby ta duše ve své podstatě v těch vibracích dokázala hrát krásně na tu cestu toho těla, tedy aby se to naprosto sesynchronizovalo, propojilo a celá ve své podstatě ten stav ve své podstatě celý hrál, aby hrál harmonicky, aby ta duše v tom osvícenectví mohla přenášet tu cestu, co je třeba naplnit, co je potřeba v té osudové cestě ukončit a zároveň toto vědomí, toto osvícenectví nás táhne neustále nahoru, vytahuje nás z těch nejnižších pater až po ty ve své podstatě nejvyšší, kdy se skutečně jak si rozhlížíme, vidíme vše z vyšší perspektivy. Takže to, co vidíme tady odsaď sem dolů, je jedna věc, ale zase tady odsaď už to vidíte zase jinak. Takže velice táhne a posouvá to vědomí.
čem je jaksi rozdílný? Obě dvě jsou důležitý, i to kristovský, i to horusový, protože jaksi v tom Kristu se již tak nějak jako rozpouštíte jako v té lásce, tam se člověk skutečně dostává do výjimečných stavů, kde to, i ten horus je taková láska, ale jak bych to řekl, taková láska v praxi, jo, skutečně učí jaksi nás jako bytosti používat sami sebe, sebe samotnou, když dostaneme teda tu tělesnost, když máme nějaký to pohlaví. A vede nás ve svý podstatě v hloubce lásky, ale takovou láskou praktikovanou, abychom dokázali sami sebe ve svý podstatě užívat, používat. To znamená, aby jsme se probudili v těch nejhlubších stavech a niancích. To znamená, abychom se rozsvítili a rozářili v tom osvíceneckém stavu od zhora až dolů a od zdola až nahoru, abychom dokázali propojit všechny tyhle ty části, protože jsme více, jaksi více úrovňovou bytostí, než si myslíme. A ono všechno jako spojit, jo, to je jako když i v letadle máte obrovské množství drátů a my sedíme prostě v tom letadle a samozřejmě je to překrytý prostě tím designem, tím všim a přesto tam vede možná kilometry, tisíce různých drátů a čudlíků a všeho, aby ten stroj správně fungoval. A my ve svý podstatě tím, jak jsme duchovno, duševní a až tělesné bytosti, tak samozřejmě vznikají v mnoha případech kontraindikace, že neumíme úplně spojit, proto nám něco v tom životě nefunguje, jak na té duševní, tělesný a tak dále. A to vědomí horus nás láskyplně, ale praktikovaně vede, jak zvítězit nad svou vlastní cestou, nad námi samotnými a jak ve své podstatě rozhářit celou tu cestu. Je to výjimečné vědomí, který propůjčuje ve své podstatě nadsmysly, vede od těch nejnižších, je to od těch nejnižších osvícení až potom mimořádně nejvyšší. Tam, kde končí ten limit, začíná ten nelimit, takže my se skutečně můžeme v tomto dostat, já bych ani to video by to ani nepojmulo. Já jsem víc tou vibrací a víc už dneska tím duchem než tou duší jsem více samozřejmě tím světlem než nesvětlem, jsem více radostí než neradostí a opravdu naše přirozenost je ta radost, to už jsou vlastně ty osvícenecké radosti, to už jsou ty osvícenecké štěstí, to už je něco, co není vůbec spojeno s tou tělesností, to už je ta plující stav vědomí. Já jsem, jak jsem zasvětil množství cest tomuto vědomí a nejenom těmhle cím, ale půjdeme dál, uvidíme se ještě v těch dalších dílech, tak opravdu se promění se v tu nádhernou božskou bytost a stojí za to věnovat se ve své cestě sám sobě a rozsvítit, dosáhnout té psychické stability, tělesní stability, duchovní stability, pochopit se. Je to důležité a tohle všechno se dá ve své podstatě v tomto životě dosáhnout, protože nikdo nic jiného nepřeje, než být s tou šťastnou bytostí. A já zcela můžu říct, že jí jsem v každodenním dni, každou vteřinu. A je to tím, že i má obsah a forma se přesně vylívá do té cesty. Máme v sobě vysoké vibrace božského světla a do toho nás to vědomí horus vede. Ono nás proto byl znázorněný tím orlem, protože ten orel samozřejmě už se nachází v těch vysokých patrech, ale zároveň dokáže i z té výšky vidět naprostou nianci a ten vzlet vede k tomu absolutnímu božství. Takže nese ty atributy ve své podstatě toho, že vstoupení i do tohoto vědomí, vstoupení a do tohoto zasvěcení a vůbec jako do téhle cesty znamená skutečně vidět i ty
úplně i ten prach v té cestě, který ale může velice moji cestu znesnadňovat. To znamená, že opravdu nám propůjčuje ten zrak, to vidět více, slyšet více o své cestě a jak si skultivovávat svou cestu. Jo, je to samozřejmě tam v tom osvíceneckém stavu toho vědomí nám je propůjčený. Tady ještě bych chtěl říct, že v rámci těch staroegyptských cest je skutečně, když člověk dosahuje těch pater a opravdu jako maká, nám je víceméně propůjčováno to vědomí, aby jsme si uvědomili. A já spíš jako pluju v tom božském stavu. Všechno je možný. Já vám to můžu jenom předat, kam jsem já ve své podstatě sám došel a ve své podstatě jsem praktikující živoucí bytostí již několik životů a vždycky jsem pracovala, pracuju hlavně na sobě, protože duchovní cesta je hlavně o nás samých, ne ani o těch druhých. Takže já vždycky říkám, že ty sezaní, který dělám pro lidi, je až ta druhotná cesta, protože já sám tu cestu naprosto miluju a užívám si ji. A to je zásadní. Vždycky nejsme těmi terapeuty prvotně, ale jsme prvotně samotnými bytostmi na té cestě. Jsme tu duchovní cestu my primárně, chci říct, musíme milovat, ale z lásky, jako to znamená vůbec chtít jí být, takže i kdybych nikdy nedělal žádný už sezení, tak pořád na té cestě jsem, protože jí prostě miluju a zbožňu a je to moje cesta, je to můj dech, je to můj tep, je to moje všechno a jsem obrovsky rád, že jsem tenhle život zase na to jako navázal. Mám z toho obrovskou radost a posílám to semínko toho vědomí, že je to možný, protože si to přenáším a vědomě si pamatuju. Už teď jsem schopen vytáhnout ve své podstatě obsah a formu všech těch dějů a příště už si tam dám přesně i, že si budu naprosto všechno pamatovat. Prostě si tu cestu jako užívám. A důležitý je, a tě kdokoliv terapeut či učitel, že prvotně je to o vás, ne ani o těch sezeních. A já, než jsem vůbec začal před x lety dělat sezení, tak jsem vůbec tu cestu miloval sám v sobě a miluji tak nadále a to všechno jako vyplynulo samo. Ale rád si užívám svou svobodu, tichost a to je pro mě důležitý. Přinášet to, kým jsme, protože nemůžeme předávat něco, co sami nemáme, takže ve své podstatě to, že to někde přečteme, není ve své podstatě ta cesta. My to vibrací, esencí, těma zkušenostma, na tou energii, která je nejdůležitější ve své podstatě cestě, protože ten přenos pak může ve své podstatě být, tak to je to nejdůležitější na té cestě. A toto nám dává to vědomí Horus, že nás skutečně jaksi osvěcuje, jak si nám propůjčuje, abych řekl, z těch vědomí staroegyptských, oni propůjčují posléze ty vysoký stupně vědomí, takže pro spoustu lidí si řekne Ježišmarja, co tam třeba jako mele, ale to je právě tím, že ty úrovně božský jsou tak veliký a ty uvědomění a osvícení jsou tak veliký, že teď, když vás někdo vnímá tady, vás nemůže třeba pochopit jako kdyby tady. Jo. Na tom není nic špatného, ale je důležitý pochopit, že i když jste tady, tak můžete jít jako dál a více ještě ve své podstatě otevřít a že ty staroegyptské světy skutečně jsou mimořádný v tom, jak já říkám staroegyptský, ale nový, mají svůj prim stále, tam je obrovská síla, to je tak propracovaný ve své podstatě všechno, že dosáhnout toho a vede to vždycky k tomu nejvyššímu božství, dosáhnout toho je radost. Takže Horus je tou božskou milostí, božskou cestou a je mimořádnou cestou osvícení, kdy vás, i třeba když byste vstupovali do toho zasvěcení, vás povyrostete, ale zároveň se vám zobrazí ten přehled toho života. Horus skutečně proměňuje to osudový pole, protože tím, jak on tam i vstoupí, tak zároveň začíná ta práce. Ano, duchovní cesta je i o té práci, takže samozřejmě
jako vede k tomu, že vytáhne vás, prosvítí vás, ale zároveň prostě poukáže ve své podstatě na ty nedostatky. A zároveň ve své podstatě vede je k dořešení a na druhou stránku vyvyšuje ve své podstatě ty vaše cesty. Je spolupisatel nového osudu, protože tím, jak on tam vstoupí, tak ve své podstatě skutečně vyvibruje v tom člověku velký stupně světla na té úrovni té duše, ducha, až posledně se to otevírá i v té tělesné rovině. Takže sám člověk ve své podstatě přepisuje posléze pak své osudové pole a otevírá ve své podstatě nové zítřky, otevírá novou cestu, otevírá novou symboliku toho života, otevírá novou cestu, protože ta stará je potřeba uzavřít. A on jí lásky plně, já bych řekl, že tam je obrovská láska, zcela jiná, jak než Kristova. Prostě ty paprsky tam jsou jaksi jiný. Oni spolu jaksi spolupracují v nějaký jiný úrovni, ale tady je právě ta samotná praxe. A já bych řekl, že je důležitá, je to láska v praxi, kdežto v tom Kristu je to už taková ta láska, jak bych to řekl, taková ta božská, kdy vlastně se dostáváme do nějakých milostí, když tady taky. Ale staroegyptská cesta je spíše, celkově všechny ty vědomí jsou spíše jaksi o tom praktikování, když to ta kristovská je o tom rozpouštění. Ale vnímám, že v obě jsou velice důležitý, protože ono, než dojde k tomu rozpuštění, ono to je taky mnoho práce a samozřejmě někdy, ne někdy, ale víceméně je důležitý pochopit veškerý svý zdroje, pochopit veškeré své schopnosti, pochopit veškeré své cesty. Takže ono to navazuje. Proto my v těch cestách dávný jsme ve své podstatě, a myslím, že to je velice důležitý, opravdu šli do každé niance. Já můžu znát a vědět, že jsem tím, kým jsem, protože jsme skutečně zaměřovali fokusově ve své podstatě každou částečku a jak se vším pracovat. Ta staroegyptská cesta, upgradeovaný v té nový, řekněme, ona se neustále ví, to něco mimořádného, abych řekl, že skutečně ještě, co bych řekl, to působí hodně na tu hmotu. Tyto vědomí jsou hodně propojený, protože je to propojený se vším, jak s tělem, s duší, s duchem, když to i ta kristovská úroveň už je hodně i v té duševno-duchovní, v tělesnosti zas třeba jinak, ale tady se opravdu pracuje opravdu na každém zámečku, na každém klíčičku a opravdu je to hluboký sebepoznání. Takže my jsme hodně pracovali na těchto věcech, aby jsme skutečně dokázali všechno krásně jak si používat. Takže ano, Horusovo vědomí vede i k těm výjimečným stavům probuzení, i k těm výjimečným, jak jsem znovu řeknu, osvíceneckým stavu, od těch nejmenších osvícení až po to mimořádný. A zároveň nás uvádíš na novou osudovou jaksi cestu. Takže je to láska v praxi a zároveň opravdu vidět vše ve všech souvislostech. Je to starodávná cesta světla, přesto tak aktuální a vede k hluboké jasnozřivosti samotné duše. Takže pojďme spolu vnitřně se otevřít tomuto vědomí, protože to je krásná cesta. Je to láska v praxi, je to rozehrání celé harmonické písně ve všech směrech našeho života. Vede až do té nejnižší úrovně, až po tu ve své podstatě nejvyšší. Vyzdvihuje nás absolutně do lehkosti a jsou tam tak vysoké substance světla, že ve své podstatě se z nás stává ta celistvost. Vědomí Horus vede k veliké celistvosti. Krásný syn
Isidy a Osirise. Jenom to přesměrujeme. A já už jsem v takovém tom krásném, to úplně vidíte, že i když je vidíte, tak spíše tady ta energie než já, protože jsme více energií. A já si uvědomuji tu důležitost té duchovní cesty. Uvědomuji si tu důležitost, jak je důležitý pracovat každou tou cestu. Vědomý horus je vznešenost. A kdo chce kráčet v tomto vědomí, klíče jsou připraveny. Já vlastně předávám tyto cesty, nejenom několik životů a několik životů na nich pracuju. A nejsou jaksi nějakou návodovou cestou, ale jsou samotnou prací duše a ducha, kdy si můžu přenést. A znovu mi to bylo dovoleno tento život předávat tyto cesty, jinak by si to vůbec ani neodvážil předávat nějakým návodovým někde z knížky nebo něco takového. Je to, já si uvědomuju zcela, že zažívat to duchovno sám na sobě je to nejdůležitější a že tím, jak bádám těch několik životů a přenáším si ty věci, tak je to pro mě naprosto přirozený. Nepřirozenost nehledám, nepotřebuji čerpat někde z vnějšího prostoru. Je to vše uvnitř a vše je tam napsané a vše je tam udané, protože čím víc těch životů žijeme v té duši, opravdu těch obsah a forma, všechno tam je. A my tím, jak pracujeme v mnoha těch životech, tak si vlastně přenášíme. To je to vlastně ten dar i toho Egypta, že my si můžeme ty věci přenést. To znamená, samozřejmě z toho vědomí v tom životě dostáváte další možnost vůbec vstupovat. A mně se to postupně otevíralo. Já jsem hlavně vůbec na nic netlačil, protože jsem jenom byl a tím je ta skutečná duchovní cesta. A vy v té skutečné duchovní cestě můžete kráčet taky s radostí, s láskou, výjimečností. Horus vědomí přináší skutečně až přítomný vzlet v okamžiku. Je to výjimečné vědomí, které září napříč všemi cestami. Ponořme se do něj, vstupme do něj a skutečně toto vědomí má stále svou aktuální cestu a je naprosto výjimečné. On nás skutečně plně vidí v té velikosti i v té marnotratnosti. A proto je tak důležité, že tím, jak se vypracováváme, jak nás to vědomí osvěcuje těma postupnýma malinýma substancema až po ty největší, tak my v těch substancích světla jsme schopni vidět i ty marnotratnosti, i ty velikosti v sobě. Takže on nás v podstatě táhne do té velikosti. On nás táhne jaksi jinou jaksi cestou k tomu božství a vede nás vlastně k tomu rozšířenému stavu a právě nás vytahuje od těch našich neduhů a zároveň aby jsme dokázali používat to samotné božství, tu samotnou cestu toho božství, abychom dokázali používat tu továrnu toho těla, těch chemických reakcí, aby jsme dokázali používat své božství v našich cestách, aby jsme se sesynchronizovali na všech těch úrovní těla, duše a ducha, abychom hráli tou harmonickou písní, aby jsme uměli pracovat se všemi chemickými reakci, aby tělo ve svý podstatě zářilo a naplňovalo tu cestu, aby svítilo a ve svý podstatě ten duch a duše přenášela ty nejvyšší substance, ať ta duše sklidí všechny ty věci, tak se jenom to přesune duch a tělo, aby ten translit a komunikace tam byla, protože tělo má rádo vysoké vibrace, rozšířit celé své bytí, umět sebe samotného skutečně používat. To je jeden fakt z těch cest, umět používat svou cestu, umět používat to tělo, protože jsme více nehmotnou, takže to, co u nás je i hmotného, tyhle
staroegyptský vědomí hodně umějí pracovat s těma částicema reality, umět pochopit vyšší souvislosti, vidět to z nadhledu, ne hmota na hmotu, ale z vyššího stavu osvícení my s tou hmotou ve své podstatě pracujeme. Takže kultivace ve své podstatě svého osudu. Tady jsme hodně ve své podstatě pracovali. Sesynchronizovat a rozsvítit vlastně celou tu melodii. Ne jenom čtvrtku, půlku, protože mnoho lidí je rozsvíceno jenom v část těch melodií a hrajou disharmonicky na svůj život. Takže ano, my jsme se učili hrát ve své podstatě na tu harmonickou cestu. Nechci říct ani učili, praktikování. Řekl bych, že dokonce je to cesta staroegyptská a v tomto Horusovém vědomí je více nehmotná než hmotná. Zde se skutečně pracuje jenom s tím vědomím. Já když ve své podstatě vedu ty lidi, doprovázím je na té cestě, tak ve své podstatě to přichází vlastně z těch nejvyšších pater. Není zde nějaký návod. Ve své podstatě každá ta bytost je jedinečná, výjimečná a s každou se takhle ve své podstatě pracuje. Takže ty setkávání jsou ve vedení ve své podstatě toho vědomí, jinak to nejde. Proto je to zároveň tak náročný a zároveň tak světelný, protože neexistuje žádný návod. To se vše děje ve své podstatě aktuálně a aby ta melodie celá ve své podstatě hrála, tak se právě musí víc pracovat v tom vědomí, než v nějakých, jak bych to řekl, návodových cestách. Prostě je to dar. Já pracuji pouze vlastně na těch vyšších jaksi úrovni, pouze z úrovně těch vědomí a s každým tak naprosto individuálně. A to jsme v těch cestách vše dělali a jak si jsem se to přinesl, prostě si užívám tu cestu, pojďte si ji užívat s námi, pojďme se radovat v tom životě a pojďme skutečně hrát celou tu harmonickou melodii. Přesně srdce hraje prim, duše hraje prim, duch hraje prim a tělo ve své podstatě nech nám krásně naprosto hraje. Je to důležitý. Prostě používat celou soustavu svou, ať se vše rozsvítí, tím ve své podstatě z vyšší perspektivy budeme umět používat tu hmotu. Takže ano, toto vědomí nás vede k dokonalému božství. A ve své podstatě skutečně umět svou cestu nazřít, používat, žít ji, používat sebe samotného, používat sebe samotnou, podle toho pohlaví, co jsme oblíkli, jinak jsme nepohlavní a zároveň je to vlastně jedno. A pojďme si užít tu cestu, pojďme se radovat, protože znovu řeknu, jsme víc radostní a vám tu radost posílám. Jsem tak radostná bytost a věřte, že radost je důležitou a jsme víc skutečně radostnější než neradostnější, jsme víc šťastnější než nešťastnější, protože vy tím, jak pak vibrujete, to je to celá ta melodie. Tak ve svý podstatě vy to vysíláte do realisty z těch nejvyšších vibrací a ta hmota se už ve svý podstatě podle toho formuje. Krásnou cestu životem. Milujme se, je to důležitý. Mám vás rád a vidíme se. Ahoj.